Ale abych se tě hnedka na úvod zeptal, co nebo kdo je schizo? Takže schizo je v podstatě nástroj nějaký exprese, možná i sublimace. A je to ventilace prostě těch sraček, co máš v hlavě, a skrz jako tuhle tu postavu můžeš říct, co chceš a co tě trápí. A to je schizo. Ačkoliv máš poměrně dost pevnou fanbase, tak jsi na pozici takzvaného pokojičkovýho rapera, nebo spousta lidí tě tak nazývá. Moc nevystupuješ koncerty a zajímalo by mě, jestli tohle hodláš změnit. Já si myslím, že pokojičkový rapper není ten správný výraz, to jsou jiný kluci. A ten správný výraz je studiový rapper. Máme studio, kde trávíme spoustu času, tvoříme. A koncerty jezdíme, nějaký jsme jeli. A hlavní důvod, proč nejezdíme koncerty, ne tolik, jak bychom měli, je, že máme jakoby málo materiálu, čekáme, až jakoby kluci od nás vydají svý alba, já až vydám album a budeme si koncerty. A další věc je, že koncerty mi nedávají takový potěšení, jaký by mi měly dávat. Myslím si, že by nejenom mě, ale spoustu tvých fanoušků zajímalo, jaký bude album, na který se všichni tak hrozně těší. Takže Delirium bude všechno, jenom nebude morbidní. Jsou tam deprese, jsou tam, je tam nasranost hodně, ale nejsou tam zabíjení dětí, nejsou tam vraždy. Myslím si, že to je trošičku jako vyzrálejší, je takový jako chytřejší, než třeba byly stavy. A trošičku hudebnější, než byly stavy. Je tam jako víc beatů mých vlastních, než na stavech, takže myslím si, že se mají na co těšit. Ale jako nečekejte stavy, nečekejte 72 line. Chtěl bych slyšet něco o Illegal Music, protože spousta vašich fanoušků furt píše o merch, o nový věci. Zajímalo by mě, jak to celý vzniklo a jaký máte plány do budoucna. Takže Illegal Music jsme zakládali s Protivou asi 3 roky zpátky, s tím, že jsme chtěli mít nějaký místo v uvozovkách, hlavičku, pod kterým se budou potkávat umělci s podobným směrem a cítěním jako hudebním. A v tu dobu přišel ještě Maiten, pak jsme vzali Kaspra. A plány jsou takový, že tomu necháváme volný průběh. Merče budou, až jakoby kluci budou vydávat desky, až já vydám desku, tak k ní taky bude merch. Takže tohle to plánujeme. Jak významný influence měly na tvoji tvorbu drogy a alkohol? Ale asi 5 let zpátky, někdy okolo roku 2013, jsem hodně hulil trávu, hodně trávy, což je jako dneska běžná věc pro každého, nebo odmyslitelná. Ale tenkrát to můj mozek úplně nezvlád. Já jsem se dostal do takových stavů jako paranoje těžký a úzkostí, kdy jsem byl v baráku, si pamatuju, a odmítal jsem ho opustit, byl jsem přesvědčený, že mám schizofrenii, až jsem skončil někde u doktorů, prostě v péči, jako psychiatrie a takovéhle věci. A to byl moment, kdy se mi změnilo myšlení, pohled na všechno, na svět, i na sebe samotného. A vzniknul schizo, stavy vlastně, ta deska, ta reflektovala, jak jsem se cítil v tu dobu, takže to je taková sonda jako do mý hlavy v tu dobu. A alkohol, ten piju dneska hodně, ten jako potlačuje takový ty démony, co ti jako zůstaly v té hlavě po této v podstatě kauze, této etapě. Plus ještě nějaký takový ty slavný utlumováky, které jsou výborný. Zajímalo by mě, jestli nějakým způsobem přemýšlíš nad tím, jaký dopad má tvoje tvorba na tvoje posluchače. Já hudbu dělám v prvním případě jako pro sebe, pro svůj dobrý pocit. A dopad mě asi jako úplně nezajímá. Vím, že třeba děláme dobře, když jsou jako lidi nasraný, rád jsem jako nasírám lidi prostě, když se to pobuřuje. Ale že bych řešil nějaký dopad, jestli si třeba kvůli tomu někdo řeše žíly, nebo jako jestli takovýhle věci, to mě nebere, jako no, nad tím nepřemýšlím vůbec. Slyšel jsem, že teďka trávíte poměrně dost času ve studiu s Řezníkem. Zajímalo by mě, co od této spolupráce můžeme očekávat dál. V podstatě spolu řešíme music a dělám nějaký beaty a to je všechno, jako co ti k tomu zatím můžu říct. Tvoje tvorba je vesměs boom bap, old school. A mě by zajímalo, jestli plánuješ zabrousit do nějakých jakoby nových zvuků, do nějakých modernějších stylů. Mě boom bap baví vyloženě, vyhovuje mi tempo, rád kombinuju třeba jako živý nástroje s bicíma, netíhnu prostě k syntetickým zvukům, jako dneska letěj, a momentálně v plánu nemám vůbec brousit do new schoolu jako takovýho.
Když se člověk zaposlouchá do tvý tvorby, tak v tom můžeme cítit takový ten Eminemovský tlak, který vlastně máme asi všichni z téhle doby. Zajímalo by mě, jak zásadně ovlivnil tenhle člověk tvoji tvorbu a co pro tebe tenhle člověk znamená. Já ho poslouchám třeba od 10 let, jako hodně brzo jsem se s ním setkal. A pro mě to je velký učitel, velký génius, jak lirický, tak technický. A baví mě, co říká, jak to říká. Takže se to určitě odráží na mý tvorbě, protože pro mě to je jakoby jednička v podstatě. Eminem vlastně nedávno vydal poměrně dost kontroverzní a diskutovaný album. Jak se k němu stavíš ty? Deska mě velice zklamala, čekal jsem něco jiného. Zvukově mě nebaví, liricky třeba jo, liricky je to furt dobrý, ale zvukově mě nebaví, přijde mi to špatně nazvučený, refrény třeba jako hrozně trpějí. Už to nemá takový ten feeling toho Eminema, což je pochopitelný na ten věk, ale myslím si, že třeba kdyby se vrátil zpátky do studia s Daktrem, jestli si pamatuješ třeba Relapse album, to bylo výborný, tam prostě byly skvělý beaty, ten zvuk přesně, který jako mě baví. A asi je to takový jako subjektivní ten pohled na to, no. Jsou lidi třeba, kteří to baví, mě to nebaví prostě, já myslím si, že už to jako lepší nebude. Ten člověk měl odejít, že je ten správný čas jako se na to vysrat asi. Se vší úctou. Ty jsi kromě své rapové kariéry taky poměrně úspěšný producent. Mě by zajímalo, jestli máš nějaký vzory v zahraničí nebo i v Česku. Já to v Česku moc nenaposlouchám, i když věřím, že tady jsou šikovní kluci. Já jsem taková konzerva, takže můj jediný vzor je Dr. Dre. Je to tím, že on spojuje právě ty živý nástroje s těma bicíma, což mě jako na tom baví. A snažím se to dělat taky, protože miluju, když jsou jako nástroje realistický. Ty trávíš poměrně dost času za PlayStationem. Jsou nějaký herní tituly, které právě teďka hraješ nejvíc, nebo nějaký hry, na kterých tě můžou tvoji fanoušci zastihnout online? Já jsem teďka propad jedný takový hře, já nevím, jestli znáš PUBG, je to takový fenomen teďka, 100 hráčů prostě se skočí na mapu a hledají zbraně a zabijí se a vyhrává ten, jakoby, kdo zůstane poslední. A to na PlayStationu nemáme, jelikož Sony prostě nechce vydávat nedodělaný, nestabilní hry. Takže vyšla hra Fortnite, to budou určitě fanoušci jako znát. A na tom jsem jako závislý prostě, tam je to samý v podstatě, skočí 100 lidí jako na mapu a hledají zbraně. Vyhrává poslední, s tím, že jako se to liší v tom od toho PUBG, že ty jako craftíš ještě do toho a můžeš jako sbírat dřevo. A ve finále si z toho můžeš postavit cestičky na skály, na baráky, nebo pevnosti prostě. Takže fanoušci mě určitě můžou jako zastihnout na PlayStationu v téhle hře pod nicknamem Schizon. A možná si spolu i zahrajeme, i když jakoby já hledám dobrý hráče. Takže většinou hraju solo. Tak já ti moc děkuju za to, že jsi přišel, jsi přijmul pozvání do G-Talku. A jestli je něco, co by si chtěl vzkázat fanouškům, tak teď máš možnost. Já ti děkuju za pozvání. A chtěl bych říct asi jedinou věc na fanoušky. Ať neposlouchají prdelema a čtou mezi řádky, protože to je důležitější než ksicht.